Dobrý den, milí přátelé. Prosím vás, já jsem šťastný, že už nepoužíváme slovo Unie, protože to je takový anglismus, který sem nepatří. Opravdu je potřeba místo Evropská unie říkat Evropský svaz. To je správný český překlad. A prosím vás, ono to také bude lépe vypadat i politicky, když se vybuduje ten plavební kanál Dunaj-Odra-Labe, tak bude lépe vypadat, že to vybudoval svaz, než když to vybudovala Unie. Takže určitě stojí za to, abychom začali říkat Evropský svaz. Za druhé, prosím vás, tady u nás se vždycky děly takové zázraky. Ta Česká republika je opravdu středem všeho významného dění. Například, vzpomeňte si, takovéto vyprávění, je to napsané v Bibli, jak Ježíš proměnil vodu na víno. Tady u nás se dějou úplně jiné věci. Například jeden politik si nese takhle víno a najednou se mu to promění na 7 milionů. Ale nemyslete si, že to je jenom tady v Evropě, ono je to v celém světě. Vzpomeňte si, jak třeba americký prezident dostal Nobelovu cenu míru a před rokem, když chystal invazi do Sýrie, tak mu to rozmluvil agent KGB Vladimír Putin. A teď já mám takové obavy, protože Evropská unie také dostala Nobelovu cenu míru a já, když čtu zprávy z Ukrajiny, tak se bojím, jestli jim to stačí rozmluvit. Ono u nás dochází k různým nedorozuměním. Vemte si třeba takový případ. Pan Babiš takhle ráno odchází z domu a manželka na něj volá a prosím tě, po cestě kup cestou Mladou frontu. A večer se Babiš vrací domů a říká, no já jsem vzal i Lidový noviny k tomu. Nebo takové drobnosti. Včera ministr Stropnický vyhlásil a slíbil Američanům, že zvýšíme náklady na obranu. Neřekl, že posílíme obranu, on řekl, že zvýšíme náklady. Policie u nás už začala brát vážně ta majetková přiznání a začala řešit majetek politiků. U výslechu se ptali paní Naďové, za jak dlouho by si vydělal na BMW. A paní Naďová říká, no tak za 2, za 3 měsíce, jako to fakt rychlejš nestihnu. Ptali se pana Janouška. A Janoušek říká, no já bych na BMW vydělal tak za 2, za 3 týdny. A potom měli u výslechu pana Rittiga. A ten říkal, no mě to teda zabere tak 2, 3 roky. A policista se podivil, že tak dlouho. A Rittig povídá, no však taky fabrika BMW není malý podnik. Nebo ty žárovky. Prosím vás, víte, kolik úředníků v Bruselu je potřeba na výměnu žárovky? Žádnej, mají tam samý výbojky. Stejně mě připadá divný, že ještě nejsou zakázané svíčky, protože klasické žárovky jsou zakázané a ta svíčka hřeje ještě víc. Jak to, že ještě nejsou zakázané svíčky, to určitě musí přijít. Já už teďka budu končit, prosím vás, na závěr jenom takový vzkaz od Ronalda Reagana. Když nějaký podnik nebo jednotlivec utratí víc, než kolik vydělá, tak zbankrotuje. Když to udělá vláda, tak vám pošle účet a zvýší daně. Naschledanou.